Modlany v ozvěnách času. Píše se rok 1328. Budeme-li pořádně listovat ve starých zápiscích z tohoto roku, kdy Českému království vládne Jan Lucemburský, pak objevíme mezi spoustou jiných jeden velice zajímavý a pro nás v danou chvíli nesmírně podstatný moment, který se nedá opomenout. Ba právě naopak. Objevuje se totiž první doložená zpráva o existenci obce Modlany. Název mohl buď značit ves lidí modlových, anebo ves lidí bydlících u Modly. Vedle doložených písemných pramenů nesmíme ale opomenout nálezy, které se zde objevovaly na řadě míst. Poslední je zcela čerstvý. Před zahájením stavby modlanské hasičské zbrojnice objevili archeologové zbytky neolitického osídlení. Klíčovým zjištěním je pak ojedinělý kostrový hrob člověka ve skrčené poloze v mělké hrobové jámě. Vše poukazuje na to, že tady na Modlansku bylo staré osídlení již od doby příchodu prvních zemědělců do nížinné oblasti pod Krušnými horami. A zemědělskou oblastí zůstal tento region hodně dlouho. Ve středověku patřily Modlany benediktínkám z Teplického kláštera a od počátku 14. století pak náležely ke Kyšperskému panství, které získali později husitští přívrženci. Husitské války, ale ani o 2 století později události po bitvě na Bílé hoře nijak těmto místům a jejich obyvatelům neprospěly. Právě naopak. Střídali se tu majitelé panství, většinou protestantské rody, kterým byl v pobělohorské době majetek zkonfiskován. A tak se od roku 1665 majiteli Modlan stali jezuité z nedalekého Bohosudova. Připomeňme si monumenty v této souvislosti, které nám zde na Modlansku předkové zanechali. Začněme třeba v samém centru u kostela. Církevní stavby stávají na výše položených místech. Modlanský kostel snad na nejnižším v obci. Měl vzniknout ve 14. století. Uvádí se rok 1384. Pokud zalistujeme záznamy kronikáře a učitele v Modlanech France Schneidera, dozvíme se, že zprvu byly kostely stavěny na místech, kde se nacházela pohanská obětiště a pohřebiště, jako tomu bylo v Modlanech. Tím měly být vymýceny poslední zbytky pohanství. První modlanský kostel patří k nejstarším v okrese. Tolik z modlanské kroniky, kde se navíc také potvrzuje, že byl kostel později vypálen husity. Původní středověký kostel nahradila v letech 1687 až 1691 raně barokní novostavba vzniklá na náklady tehdejšího majitele teplického panství hraběte Jana Marka Clary Aldringen. Někdy v polovině 19. století byl kostel zvýšen a celkově klasicistně přestavěn. Významným momentem v historii kostela se stal rok 1969, kdy do modlanské farnosti nastoupil páter Alois Švec, který nejen kostel svatého Apolináře zpřístupnil, aby se v něm opět konaly pravidelné bohoslužby, ale dokázal stmelit zdejší lidi, kteří pomáhali při opravě chrámu. V současnosti prostory kostela svatého Apolináře využívají i přátelé Modlanska. Společně s obcí tu pořádají kulturně společenské akce. Vedení obce se rozhodlo vstoupit do jednání s modlanskou farností a litoměřickou diecézí o převzetí kostela
a tak byl v roce 2021 převeden bezúplatně kostel svatého Apolináře do obecního majetku Modlan. Dnešní Modlany jsou spojené s dalšími obcemi: Drahkovem, Kvítkovem, Věšťany, dále je to Suché, patřily sem už zaniklé Žichlice. Všude mají na návsi kapličku, ale kostel tu nenajdeš. V obci Suché objevíte na návsi kapli patrona hasičů svatého Floriána. V Drahkově kdysi kaple svatého Floriána stávala rovněž. V Kvítkově mají kapličku kousek od silnice, ovšem ta je věnována svatému Janu z Nepomuku. Návsi ve Věšťanech vévodí kaple svatého Antonína Paduánského. Žichlice se mohly, než museli kompletně ustoupit těžbě uhlí, chlubit pozoruhodnou hrázděnou kapličkou Nejsvětější Trojice se zvoničkou, dnes naštěstí přestěhovanou do Zubrnic. Při sčítání obyvatel v 19. i 20. století se na Modlansku vedle katolíků registrovalo také dost evangelíků, zejména ve Věšťanech. Pro malou věšťanskou evangelickou obec navrhli Rudolf Schilling a Julius Wilhelm Grebner skromný a jednoduchý kostel svěží v západním průčelí a se střídmou dekorací. Přestože kostel byl svými rozměry nevelký, tvořil nevtíravou dominantu obce. Secesní kostel byl dílem stavitele Fritze Hinla a stál po levé straně silnice z Modlan. Byl postaven v roce 1902 a v listopadu téhož roku vysvěcen. Evangelický kostel ve Věšťanech byl zbourán v roce 1977, prý poté, co mu schátrala střecha. Významným faktorem, který ovlivnil osudy obcí ve zdejším regionu, byla těžba hnědého uhlí. Nejinak tomu bylo i v případě Modlan. Fungovalo zde několik dolů s názvem Bohemia a Doblhov, po roce 1945 přejmenovaném na důl Kateřina. V roce 1902 došlo k tragédii, k výbuchu důlních plynů na Doblhofu 3. Tato nehoda si vyžádala život 13 horníků. Další tragédií, která znamenala konec těžby uhlí na Modlansku, byl důlní požár na dole Kateřina 3. ledna 1963, který usmrtil 15 horníků. V budovách hlubinného dolu Kateřina byly po katastrofě zřízeny ústřední sklady severočeských hnědouhelných dolů pro Severočeský kraj. Dnes je objekt v soukromém vlastnictví a torza některých budov připomínají smutný konec šachty, která byla pro mnohé zdrojem obživy. Společně s rozvojem těžby uhlí šla ruku v ruce i výstavba železnice, která byla v režii Ústecko-Teplické dráhy. V obci nechyběl průmysl, například cementárna s vápenkou, továrna na pletené zboží. Dechtovou lepenku zde vyráběl Vincenc Roche a v obci působila i řada dalších malých živností. V roce 1900 byl vystaven vodovod, který tak pomohl obci od častého nedostatku vody. Vodovod vedl od návrší za Věšťany ke Kvítkovu. Po odsunu německého obyvatelstva k dosídlení a k dlouhodobější stabilizaci obyvatelstva v poválečných letech nikdy nedošlo. Emigrační proces nadále pokračoval. K tomuto jevu přispívala dlouhodobá existenční nejistota. V 70. letech po vypracování tzv. Velké varianty těžby uhlí jsou obci předkládány projekty na vytěžení uhelné substance povrchovým lomem Chabařovice. V báňských postupech se datum likvidace obce odvíjelo od roku 2000 až k roku 2005. Tyto záměry vedly ke značné degradaci stavebních fondů, přispěly značnou měrou k vystěhování obyvatelstva a ke snížení obytného významu sídla. Naštěstí se tento proces počátkem 90. let zastavuje z důvodu ukončení těžby uhlí. V Modlanech a okolních vesnicích vyrůstají v současnosti ve velkém rodinné domy, což v budoucnu ovlivní život Modlanska. Jedná se o návrat obyvatel, kteří z těchto míst odcházeli zejména z obav před těžbou uhlí, které muselo mnoho obcí v okolí ustoupit. V 90. letech se situace konečně změnila. Především Drahkov se stal domovem mladých rodin a v současné době je nejmodernější částí obce Modlany.
Ve všech obcích jsou dětská hřiště či multifunkční sportoviště s všestranným sportovním využitím. Zajímavé jsou akce, co se odehrávají na přilehlém letišti v obci Suché. Každoročně tu probíhají závody modelářů celoevropského charakteru. Ve Věšťanech je zmodernizovaná náves. V Kvítkově z Proluky vzniklo dětské hřiště s odpočinkovou zónou a dominantní fontánou. Jak vidno, na Modlansku se toho událo během uplynulých 697 let hodně. A dominant přibývá. Již několik let se obec Modlany aktivně zapojuje do celorepublikové soutěže Vesnice roku, která hodnotí kvalitu života, rozvoj obcí a zapojení místních komunit. Tato prestižní soutěž motivuje obce ke zlepšování prostředí, péči o tradice a podporuje občanskou sounáležitost. V posledních 2 letech obec Modlany zaznamenala výrazné úspěchy. V roce 2023 obdržela Modrou stuhu, která se uděluje za vynikající společenský život v obci. Toto ocenění je udělováno obcím, které vynikají v oblasti společenského života, aktivního komunitního dění a podpory občanské angažovanosti. Modlany si tuto cenu vysloužily díky pestrému kalendáři akcí, které propojují všechny generace, od nejmladších až po seniory. Kulturní a společenské akce, slavnosti obcí Modlanska, koncerty, dětské dny, adventní a vánoční koncerty, to je jen krátký výčet pořádaných akcí, které jsou pravidelnou součástí života v obci. Významnou roli hrají také místní spolky a dobrovolníci, kteří se neúnavně podílejí na organizaci a realizaci mnoha projektů. Zisk Modré stuhy je výrazem uznání za dlouhodobou snahu o budování soudržné a aktivní komunity. Je to ocenění lidí, kteří dávají obci život, srdcem, časem i nadšením. O rok později, v roce 2024, byla oceněna Bílou stuhou za příkladnou práci s mládeží. Modlany dlouhodobě podporují rozvoj mladé generace prostřednictvím pestré nabídky volnočasových, vzdělávacích i kulturních aktivit. Klíčovou roli v tomto směru hrají místní spolky, školská zařízení i samotní dobrovolníci. Zásadní podíl na získání Bílé stuhy má především aktivní činnost 2 významných spolků. SK Baník Modlany, který sdružuje přibližně 190 dětí a mládeže, jimž poskytuje pravidelné sportovní tréninky, účast na turnajích a buduje pozitivní vztah k pohybu, fair play a týmové spolupráci. Sbor dobrovolných hasičů Modlany jenž vede více než 50 dětí v rámci mladých hasičských kroužků. Děti se zde učí základy požární ochrany, fyzické zdatnosti, týmové práce i smyslu pro odpovědnost a pomoc druhým. Dále k ocenění přispěly i další aktivity a činnost ostatních spolků a sdružení působících v obci. Mateřská škola Modlanská rolnička pravidelně se podílí na obecních akcích, kulturních vystoupeních a tvořivých dílnách, zároveň propojuje děti s komunitním životem obce. Dětské centrum Provázek nabízí smysluplné aktivity pro nejmenší děti i rodiče, organizuje herny, tematické akce a podněcuje rozvoj vztahů mezi rodinami. Rybářský spolek pořádá akce pro děti, jako jsou rybářské závody, výlety k vodě a výukové programy o přírodě, vodních živočiších a ekologii. Ocenění v soutěži Vesnice roku jen potvrzují, že cesta, kterou se obec ubírá, je správná. Cesta s respektem k minulosti, odpovědností k současnosti a nadějí pro budoucnost.